交了。Prosím, Viktor Mále. Dobrý den, tady pan Hrubý. Jak jste na tom? Špatně. Vy? Nemůžu se zbavit myšlenky, že už ji nikdy neuvidím. Svoji vlastní dceru. Občas musíte vypustit. Jinak vás to zabije. Asi máte pravdu. Byla překrásná. No, proč vám volám? Dnes se koná pohřeb a chtěli jsme se zeptat, jestli s vámi na tu 12. můžeme počítat. Můžete. Mějte se hezky. Naschledanou, pane Hrubý. Nikdy bych tě neopustil. Nikdy bych tě neopustil. Nikdy bych tě neopustil.